Bojovník se nevzdává něčeho, co miluje, Danny. Nachází lásku v tom, co právě dělá. Vidíš mě? Podívej. Mám v noze železnou tyč. Zapomněl jsi? Bojovník není o dokonalosti, nebo vítězství, nebo nedotknutelnosti. Je o naprosté zranitelnosti. To je jediná skutečná odvaha. Jaký trénink myslíš, že bych zvládnul? Vždyť jsem měl nehodu. Ta nehoda je tvůj trénink. Život je volba. Můžeš si zvolit být obětí nebo čímkoliv jiným budeš chtít. Máme ignorovat, co se stalo. Bojovník koná, jen hlupák reaguje. A co když to nedokážu? To je budoucnost. Zahoď to. A jak teda začneme? Není žádný začátek ani konec. Jen jednání.